Na letišti jsem pomohl identifikovat vlastní manželku a teď mě odvádějí spolu s ní. Měl jsem raději zvolit milost? Dokázal jsem se pomstít a zabít. Ale mohl jsem dokázat být lepším člověkem. Ztratil jsem svou šanci. A z toho padl na mou duši temný stín. Mohl bys studovat v Kalifornii. Nestálo by to 400 tisíc? Konec utrpení. Věřila bys, že je něco takového možný? Počkej, kam jdeš? To už jdeš? Já vám říkám, že vzácnost našeho zrození je obrovská. Duše démonů a zvířat čekají na vtělení v lidském těle. To je přímo tlačenice na lidské zrození. A my si toho nevážíme, té příležitosti. Můžu? A proč chtějí být lidmi ty bytosti? Oni sní o zážitcích, které mohou uskutečnit jen v lidském těle. Jen v tomhle těle můžeme udělat pokrok, který potřebujeme. Proto se sem rodíme do tohodle zdánlivě tak skutečného světa. Vy mu rozumíte? To víte. Lidi ten zvuk polikají. Posledně pan Toman tady měl reproduktory a bylo to vhodně lepší. My si zrození nevážíme, ale třeba buddhisté uvádějí, že to, že se zrodíme v lidském těle, je asi tak pravděpodobné, jako že se želva, která se odrazí ode dna oceánu, trefí do oka lasa, které plave někde na hladině všech světových moří. Kde je? Hey, dobrý den, pane Tomane, já jsem Bárta, já jsem byl na vaší přednášce a... Pojďte dál. Promiňte, jenom se oblíkám. Já jsem ležel na zádech. Díval se nahoru do nebe, nebe bylo plný hvězd, a koukal na tu nádheru a najednou jsem měl pocit, který už jsem dávno neměl. Já jsem měl pocit štěstí, že žiju. A cítil jste v hlavě nějakou fyzickou bolest? Ne, jenom jakoby se mě ní najednou rozsvítilo a věděl jsem, že takhle už dál žít nechci. A tomu poznání jste dospěl rozumově, nebo to bylo spíš nějaké vnuknutí? Zkuste mi ten váš pocit nějak přiblížit. Prostě všecko opustit, změnit, jo. Začít jinak. Proč rozdáváte miliony? No, protože je mám. Já chci napravovat chyby. Podívejte se, je to velká milost, co se vám stalo. Ale není to osvícení. Je to jen záblesk poznání, se kterým byste měl pracovat dál. Je jen na vás, co s tím uděláte dál.
mu řekl. Jedno ti ještě schází. Prodej všechno, co máš, rozděl chudým a budeš mít poklad v nebi. Tak přijď a následuj mne. Kdo věří, má sílu. Kdo věří, ví, že Pán sídlí v našich srdcích. Pán čeká na naše zavolání. Pán nás miluje jako své děti. Miluje nás i s našimi hříchy. Proto se můžeme kát a přijmout jeho milost. Neboť co je království nebeské? Je to chrám lásky, chrám soucitu v naší duši, v našem srdci.